Z genderových aktivistů se chytá za hlavu, mluví o nesmyslných honech na čarodejnice, říká, že bezdětná Merklová na budoucnost kašle a s rodinkou Klausů nesouhlasí podle svých slov téměř v ničem. Jak pokusné balonky vypouští své polemické názory a sleduje, jak si s nimi veřejnost poradí. Chce provokovat lidi k myšlení šéf občanského institutu, pedagog Cevro institutu, publicista, komentátor, překladatel Roman Jochyný, dnešním hostem. Vítám vás, dobrý den. Hezké dopoledne. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Marbora Osobnost plus. Jak se to tak stane, pane Jochu, že tři lidé, kteří si všichni říkají rizí konzervativci, spolu respektive s, vy se dvěma si tak hluboce nerozumíte? Proč ne? Konzervatismus není ideologie, je to spíše životní postoj. A proto různí konzervativci můžou mít na konkrétní politické... Otázky velice odlišné, někdy i dokonce protikladné názory. Jeden Bodmod říká, že na světě je tolik konzervatismu, kolik je konzervativců. Když se podíváme na anarchisty, socialisty, komunisty, všichni jsou monolitní, všichni zastávají ten názor. Ale řekněte mi, kdy byl ten moment, kdy jste se s rodinou Klausů vlastně začal rozcházet? A proč. Nebyl to jeden konkrétní moment, byl to postupný vývoj. Začalo to v 90. letech, když byl Václav Klaus premiérem České republiky. A vy jste mu radil? Ne, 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 já jsem byl členem ODA tehdy, velice mladý člověk a mně přišlo, že Václav Klaus má velice liberální, protržní rétoriku, ale ta politika mi přišla taková centristická, místy socialistická. No a asi takový ten poslední moment, kdy jsem se s panem Václavem Klausem starším, bývalým premiérem a prezidentem, už názorově Neschodoval byla otázka Ruska, kde mi přijde, že on je až příliš apologetický vůči současnému ruskému režimu. Na to jsem se právě, pardon, chtěla zeptat. Že, začala jsem mít skoro dojem, že znakem těch, kteří si říkají konzervativci, je teď taková náklonnost k Rusku. Bohužel mnozí, kdo jsou konzervativci, vnímají Rusko jako tu lepší stranu, protože jsou znuseni, podle mého názoru, oprávněně z toho, jak dekadentní vlivy se projevují na západě. To znamená jejich diagnoza, že Aha. toho, že západní společnost je nemocná, je správná. To je jasný, ale, ale co také neznají historii? Ale bohužel myslí si, že Vladimír Putin je spasitel, ochránce křesťanství a to podle mě je fatální, chyba a selhání v úsudku. Ne, ale vám se to zdá logické, normální uvažování si myslet o Putinovi, to, že by mohl být lepší než Západ se všemi uchylkami, které dnes má. No já si to nemyslím, já to považuji za zkrat, za myšlenkový zkrat, který připisují asi zoufalství na jejich straně. To znamená, že Václav Klaus je podle vás zoufalec? Je zklamaný vývojem západní společnosti. Jeho kritika mnohých evropských integračních fanatismů je podle mě oprávněná, ale jeho kritika, nebo kritika jeho osoby z jejich strany, on ji nese nedibě, on každopádně nese nedibě jakoukoliv svoji vlastní kritiku. Zatímco v Rusku jeho knihy překládají, publikují, zvou ho tam, tleskají mu tam, takže postupně emocionálně, jako kdyby svoji lojalitu přesunul od západní Evropy Jasně, ale to k Rusku. zdá se vám u člověka natolik přemýšlejícího, jako je Václav Klaus, možné, že by se nechal k nějakému jasnému postoji Rusko je lepší uchlácholit tím, že mu vydávají knížky? Nemyslím si, že on by chtěl žít v ruské společnosti, pokud by nebyl prezidentem, ale on to vnímá takhle. Rusko je normální, leč autoritářské, jako z 19. století. No ale to není normální, že? Není to normální pro nás. Pro Rusko je to normální, zatímco Západ je již ve stavu úchylky. Takže preferuje normální, brutální Rusko z 19. století, před tím, co vnímá jako ideologické harakiry západní Evropy. No, to ostatně ale není tak úplně sám. Současný prezident Zeman, ten taky tíhne s velkými sympatiemi, evidentně k Rusku. Tam je to na čím, když mu žádné knížky nevydávají? <laughs> On zase až tak moc těch knížek nenapsal. <laughs> Pravda. Ale uh, myslím si, že jsou to částečně podobné důvody. Na, v, v Evropě obecně je vnímán trošku jako, jako anachronismus, jako dinosaurus, náš pan prezident Miloš Zeman. Zatímco v Rusku ho berou jako státníka, navíc, když řekne nějaké to kladné slovo ohledně Ruska, tak ho tam s velikou úctou přijímají. Prezident Miloš Zeman na rozdíl Václava Klause nikdy nebyl na pravici, leč má některé obdivuhodné konzervativní postoje. Pokud je například o stát Izrael, je to stoupenec západní izraelské společnosti. A taky pokud je o rodinu. Miloš Zeman je stoupenec, stoupenec přirozené rodiny. Ale jinak je to Socialista starého typu, ne nové levice, ale staré levice. A jak vám ještě do toho jde to, že Václav Klaus, jak jsem si pročítala ty staré věci, tak vyloženě třeba v aférách s Fake News stál na straně Ruska, říkal, že Fake News produkuje západní svět kolem Skripala, myslím, že to říkal, zatímco tu pravdu zjevně šíří Rusko a tak dále. Toto je pro mě nepochopitelné. Přiznám se, že, že racionální vysvětlení tohoto nemám. Ale zase jsme se usmáli. Ano. Roman je dnešní host Osobnosti+. plus. Když už jsme u těch klauzů, tak Václav Klaus, mladší, teď uh -huh. oznámil ten vznik své nové politické partaje. Je to partaj, která vám je v srdci blízka? Ne, mé sympatie patří ODS. Dnešní ODS, tak jaká je, se všemi chybami, kterých je hodně, ale z toho výběru, který máme, je to ta strana, kterou jsem v posledních volbách několika volil a s největší pravděpodobností budu volit. Takže... A jste spokojen se vztahem ODS k Evropské unii? Považuji ho za vyvážený. Ten postoj, který zastávají... Jan Zahradil, teď nový Evroposlanec Saša Vondra mi přijde jako vyvážený. Žádné vystupování z Evropské unie, to by, myslím si, pro nás bylo politicky, ekonomicky, strategicky nevýhodné, ale Evropská unie potřebuje zásadní reformu, kterou bohužel tak ale teď. To potřebuje nedostane. už řadu let. A <laughs> sledujete mimochodem, a teď jsme o tom před rozjetím osobnosti Plus mluvili, tu novou, nový výběr šéfů Evropské unie, nebo je to pro vás vlastně už nedůležité? Je to stále důležité, protože Evropská unie tady je, my jsme jejím členem a tudíž máme prosazovat to, co je pro nás nejvhodnější. Já osobně patřím k lidem, kteří jsou přesvědčeni, že kdyby byl šéfem komise pan Timmermans, to znamená ze socialistické frakce, která je. Ani ne první, to by dávalo určitou logiku, je druhá. Navíc zaznamenala enormní ztráty ve volbách. To znamená, Evropská socialistická strana dostala výprask v těchto volbách. A to je A tak, ideální Aby, pro aby šefem. on byl šéfem komise, to je proti <laughs> jakékoliv logice, byť už jenom zdání úsilí o demokracii. No, ale ten fakt, že se na tom prostě musí shodnout všichni, to je dost obtížné. Pravděpodobně někdo jiný než Timmermans. Teď se ani nesklonuje jméno někoho jiného. Nebo zaznamenal jste nějaké takové? V posledních 24 hodinách ne. Pouze Timmermans, Timmermans, Timmermans. Ale předtím tam byla celá řada různých zvažovaných adeptů, od lidí dokonce z jihovýchodní Evropy. Mluvilo se o chorvatském prezide pre premiérovi prezidence, o jedné komisařce z Bulharska. Mluvilo se o paní Lagardové ze Světového mě měnového fondu, což je francouzská. Mluvilo se o panu Barnier, dnešní komisař, to byl ten vyjednavač. Ale s Brexitem. Mluvila jsem teď o posledních opravdu pár hodinách? Tam už všechna tato jména jsou jakoby pryč. Nemluví se o nich. Osm zemí je z dnešních 28 nutných na zablokování komisaře. A pokud jsem to počítal správně, tak zatím těch zemí je Vyšegrádská čtyřka plus Itálie plus ještě jedna další země, to znamená šest. A nutné by byly ještě další dvě, jestli se najde Litva, Estonsko, Rakousko uvidíme. A vy byste jinými slovy rád, aby těch osm států zablokovalo takovýhle výběr, jako je socialista Timmermans. Přesně tak, nejenom protože je socialista, to znamená z frakce, která je druhá, ne první, a navíc utrpěla velkou volební porážku, ale i protože jeho působení bylo výrazně ideologické vůči zemím, které jsou členské země Evropské unie, jako mezi Přáteli v klubu, je dobré si za zavřenými dveřmi vyměnit i ostré slovo. Nelíbí se nám, co děláte v justici, vydejme tomu Poláci Maďaři. Ale vést veřejnou kampaň vůči členské zemi, která je drsnější než vůči uh, některým zemím, kde jsou hmm. situace mnohem horší, jako například Turecko, hmm. to vůbec nedává smysl od politika, který má hájit vlastní tým a ten tým má 28 členů, včetně Polska Polská a Maďarska. E, přesto tyhle situace samozřejmě ta speciálně z půdy OSN známe. <laughs> že ano. se vrhne zloba na někoho a mnohem větší zla, zůstávají nechválená, ale nezmíněna tak přímo. Ano, ale my jsme měli očekávání, že Evropská unie bude něco, něco na vyšší úrovni, Přesný. než ten cirkus, kterým je OSN. Ale já jsem myslela, že vy už ta očekávání tolik nemáte. Ano, můžete říct, že v mém případě je to triumf naděje nad zkušeností a rozumností. <laughs> Roman Joch, dnešní host osobnosti Plus, ale mně se na vás zdá, že jste názorově mnohem umírněnější, než jste byl třeba před několika lety protože vy jste byl ten, který patřil do skupiny lidí, kteří volali v podstatě po opuštění Evropské unie. A to už vás přišlo? Ne, já jsem nevolal po opuštění přímo Evropské unie, po, po výrazných změnách. Ale souhlasím s vámi, že asi jsem umírněnější, jak taky stárnu. Jo, byl jsem radikálnější ve svých projevech jako mladší, svobodný, bezdětný. Každý, kdo má dospívající dcery, se stává umírněnějším. Ne, já jsem si toho všimla e, přesně u vašeho oblíbeného tématu homosexuální soužití. Uh -huh. Protože před lety jste pravil, že homosexuální soužití je nemravnost. Uh -huh. A teď tvrdíte, nemám nic proti tomu, aby osoby stejného pohlaví spolu žili. Ano. Takže to mně přijde nesouměřitelné. E, homosexuální soužití, co by nemravnost, je jako nemravnost označované velkými třemi monoteistickými náboženstvími. Křesťanstvím, ortodoxním křesťanstvím Ale počkejte, judaismem, křesťanství. Trochu islámem. Ne, prosím, nedávejte nám výklad náboženský. A. Řekněte mi, proč jste to považoval nejprve za nemravnost, a teď za něco, co tolerujete? No, protože z hlediska náboženství to nemravnost je, ale v sekulární společnosti, jako je česká, argument náboženský si já teď už myslím. Za prvé by se neměl používat a za druhé, i kdyby se používal, nemá žádnou váhu. A Myslím si, že proto má platit argument ne morální, ale argument politický, občanský. A tady má být důraz na, na občanské přátelství bez ohledu naší, na naši sexuální orientaci. Ne, vy jste to krásně teď zdůvodnil. To je opravdu hezké, ale proč jste si to tak nezdůvodnil už před dvěma, třemi lety? No, pokud se mě zeptáte, jestli z náboženského hlediska je homosexuální soužití nemravnost, tak já vám řeknu, že je nemravnost. Ale říkám, že toto je z politického hlediska ale, nezajímavé. Jasně, a já vás nechci chytat za slovo, ale vystupoval jste s tím, ne, že je to z náboženského pohledu nemravnost, ale že to je nemravnost. Rozumíte mi? A proto mi to nejde dohromady s tím, že teď to tolerujete a jenom si říkám, tak už ten Roman Joch toleruje nemravnosti? mnohé nemravnosti tolerují. Například, já nevím, nedostatek laskavosti, obžerství, to jsou všechno nemravnosti, závist, nenávist, to jsou nemravnosti které mají být společensky minimálně neoceňovány, když už neodsuzovány, ale z politického hlediska stát nemá řešit, jestli je někdo příliš hrabivý nebo, nebo, trpí obžerstvím nebo, nebo trpí závistí vůči svému sousedovi. To prostě není otázka společenského soužití. A já si myslím, že ten můj argument nemravnosti je v současné době naprosto kontraproduktivní a proto ho ani nepoužívám, ani nebudu používat. No vy jste tehdy snad dokonce dospěl k Závěru, že mravní dokonalosti lze mravní dokonalost lze poměřovat počtem narozených dětí. To, to není úplně přesné, že jo, protože máme příklady. Ale tady. dobře, možná jsem to nikdy, pokud jsem to řekl. Ne, já vám to ano. řeknu rovnou. Řekl jste, homosexuální soužití není mravně ne, dokonalé ne. jako heterosexuální, neboť jednou z přirozených funkcí lidské sexuality je vznik nových generací, k čemuž homosexuální vztah nevede. Ano. Takže jinými slovy jste řekl, že mravní dokonalost se měří počtem dětí. Ne, to vznik. tam není. Je to vznik nových generací. To znamená, když už máme pár, manželský pár, nebo jakýkoliv pár, mužsko-ženský, tak si myslím, že v lidské přírodnosti je inklinace mít děti. Ale ten počet dětí, to má, o to má rozhodovat rozvážnost, rozumnost toho páru, jejich Posouzení, uvážení, jaký počet dětí je pro ně vhodný, aby jim zajistili kvalitní a dobrý život. A samozřejmě někteří lidé můžou mít preferenci, raději budu mít jedno dítě, jedináčka, zajistí mu největší luxus, jaký mám, jak, jak, jakého jsem schopen. Zatímco preference jiného páru bude, no dobře, budeme mít více dětí, dejme tomu 4, 5, 6, ať, ať je tady veselo. Byť samozřejmě jako rodina pak budeme o něco chučit. Těm takovému tu počtu dětí nebudeme jako rodiče schopni zajistit tolik. Roman Joch je dnešním hostem Českého rozhlasu plus jakými Pocity sledujete vlastně to, co se děje a dělo posledních pár týdnů kolem premiéra. Čistě analyticky v této zemi polovině lidí, občanů voličů. Premiér Andrej Babiš vadí. A vadí velmi. Druhé polovině nevadí. A z té druhé poloviny 60%, to znamená 30% všech voličů. Ho podporuje. Teď už to kleslo na 25% v posledním průzkumu, ale stále on, jeho hnutí, je podle průzkumu stále první a o několik délek je před To znamená, společnost je polarizovaná. Jasné. A je jasné, že ta polovina, které vadí, tak to vyjadřuje tím, že uspořádá největší manifestaci za posledních 30 let. No, ale jak vy se díváte jako konzervativec na demonstrace? Já jsem vždycky měla dojem, že konzervativci se na ně dívají jako na levičácký nástroj nátlaku. A je to tak, není? Uh... Z hlediska svobody, kterou konzervativci chrání, tak tvrdí, že právo demonstrovat, manifestovat je zásadním právem vyjadřovat své politické názory. Co se týká temperamentu, tak konzervativec není ten, kdo demonstruje v ulicích. Pokud nejde o skutečně něco už vyloženě závažného. A co je závažné? To znamená, má co je závažné pro vás? Kdyby bylo například zásadní ohrožení svobod tady nebo v nějaké spřátelné zemi v zahraničí. Uh -huh. to si A vy nemáte pocit, že... Uh úbytek svobod je součást toho, proč se proti Babišovi demonstruje. Obava. Obava z... Myslím si, že ten hlavní důvod je, proč Andrej Babiš vadí té polovině. Je důvod ten, že ti jeho odpůrci se domnívají, že on je jakousi ostudou České republiky kvůli své minulosti a kauzám. Takže spíš je to pocit, že on není hodný být premiérem. Jenomže pokud těch 30 lidí ho volí, tak v důsledku demokratických mechanismů on se stal premiérem. Ne, Tohle je samozřejmé, ale já si myslím, dovolím si vás možná trošku jenom posunout, hmm. že je to ostuda, si sice asi demonstranti myslí, ale já myslím, že to hlavní, co kolem jeho figury je, je ten obrovský střed zájmů, kdy si zařizuje z vládního postu dobrou situaci pro svůj biznis. Ano. Tak, to, že jim vadí. A, Přesně tak, souhlasím. Tak, ale jestli souhlasíte s tím, že jim to vadí, že jim to vadí tím, také. Ano, vadím, to, to jim vadí také, to považuji za současné ostudy. Jak Čapí hnízdo, tak to, že on je premiérem a zároveň firma, kterou, kterou má ve svěřeneckém fondu, byť je jeho stále, Uh, pobírá dotace. Jeho odpověď, která má určitou logiku, je o mě to mi voliči volili, uh, věděli a přesto 30% mi, uh, voličů mi dalo je svůj hlas. To, je to, jak se hezky česky říká, regl, recht, argument tohle? No, čistě z hlediska procedur je to konstatování faktu. Z hlediska aspirace na jakousi kulturu v politice to není platný argument. Jak typujete, že celá situace kolem Andreje Babiše vlastně skončí? Protože my jsme teď ve stádiu takové trošku bezvýchodnosti. Ano, především bych chtěl říci, že kdyby se povedlo to, co požadují oni demonstranti, to znamená, Andrej Babiš by rezignoval a premiérem by se to stal není reale, někdo ne. jiný, tak to by se nestalo. On by rezignoval a Miloš Zeman by si vytvořil svoji vlastní vládu. Takže v dnešní politické Nakonec situaci. Konec to. A tato vláda, na rozdíl od Rusnokovi, na, poskladal poskládala by z okamurovců, komunistů, některých socialistů, mm. některých ano, možná by tam byli Václav Klaus junior, nevíme, tak tato vláda by mohla dostat většinu ve sněmovně. To znamená, v této politické situaci pát Andreje Babiše znamená, že Miloš Zeman má veškerou výkonnou moc v zemi, jak prezidentskou, tak vládní. To je, to je čistě jenom tak na okraji. A teď jak to dopadne? Myslím si, že jsou jenom dvě možnosti při kterých by Andrej Babiš podal demisi. Za prvé bude obžalován a hrozí mu vězení a za druhé bude pravomocné rozhodnutí z Evropské unie, že Agrofert nejenom, že už nebude dostávat dotace, ale že musí vrátit i ty předchozí. A v této situaci si myslím, že by on vyhodnotil, že je pro něho lepší nebyt premiér. No je něco z toho, řekněme, realistické nebo reálné? Nevím přiznám se, že nevím, ale pokud jedna z těch dvou věcí nenastane, tak si myslím, že dovládne jako premiér do příštích voleb 2021 ve kterých navíc ještě může uspět. To se ještě uvidí. Jasně. E, mimochodem, vy jste si zjevně také všiml, že e, mladý Václav Klaus se svojí novou partají se nějak nevymezoval proti Babišovi. E, nějak zřetelně. Já jsem to tam alespoň nenašla. Takže vadila by vám partaj, která by nějakým způsobem spolupracovala s premiérem nebo s jeho stranou, řekněme? Pokud si to pamatují správně, tak už po těch volbách 2017 Václav Klaus, Klaus mladší patřil k té menšině v rámci ODS, která obhajovala koalice, koalici, chtěla do koalici s, ano. s ano. Jestli by mi to vadilo, no, u strany, kterou já hodlám volit, to znamená u ODS, to zatím nepřichází do úvahy. Petr Fiala řekl, že koalice s ANO bez Andreje Babiše je myslitelná, s Andrejem Babišem ne. Kdyby změnil v této věci slovo, tak už bude naprosto nevědehodný politik. Na druhou stranu jsem si vědom, jaká je realita. A pokud je Andrej Babiš a jeho hnutí tím vítězem voleb, nejsilnější stranou, tak někdo s ním v koalici být musí. A říkám si, lepší sociální demokracie než uh, Okamurova strana. No jinými slovy říkáte, uh, vy, sociální demokraté, vy, pane Hamáčku, držte se té vlády zuby nechty, protože každá jiná varianta je horší. Uh, kdybych to měl zhodnotit analyticky, tak je to pravda, ale oni nepotřebují toto moji radu, oni se drží zuby nechty této vlády, protože vědí, že je to možná jejich poslední vláda. No, ale právě tam směřoval můj dotaz, totiž jestli jim nedošlo, že každá další varianta by byla horší, tak teď ze sebe radši udělají laughing stock, jak se mu říká, že se mu všichni Jano. smějí ale e, udrží tu situaci vlastně v mezích nějaké e, normálnosti nebo rozhodně normálnější normálnosti, než co by bylo po ní. Ano, prakticky tak to dnes ta situace je. E, nemáte pocit z Miloše Zemana, že celou tu aféru kolem ministra kultury, která je jinak úplně bezvýznamná samozřejmě, ale že dělá proto, aby sociální demokraty z té vlády prostě dostal? Myslím si, že aby je maximálně strapnil, aby je maximálně strapnil, znemožnil, ukázal zároveň svoji moc, to je, to je pro Miloše Zemana velice příznačné. Snažit se ukazovat, jaký je silný hráč a možná dokonce doufá, že když totálně znemožní sociální demokracii, tak celé to vedení současné padne a k moci v sociální demokracii se dostanou jeho lidé, to znamená stoupenci Miloše Zemana. No a nebylo by pro ně úplně nejefektivnější, když sledujeme vývoj jeho postojů, prostě se zbavit sociálních demokratů ve vládě a nasadit si tam SPD a já to jenom dokončím, a protože málo kdo si uvědomuje, jaká rizika, případně v jakémkoliv spojenectví, ať už je to ve vládě nebo mimo vládu, s SPD může ano udělat obrovské změny v tajných službách, prostě vlastně změnit zahraniční orientaci země. No. Miloši Zemanovi by to nevadilo, dokonce si myslím, že by to i vítal, ale vadilo by to Andrejovi Babišovi, protože Andrej Babiš chce vystupovat jako seriózní evropský politik, chce mít fotky s Macronem, francouzským prezidentem, s německou kancelářkou Merkelovou, chce působit na jedné straně jako ten, který je loajální vůči Vyšegrádu, ale na druhé straně o něco lepší, než je Polsko a Maďarsko. Jeho hnutí je členkou nebo členem Evropské frakce liberálních demokratů. Kdyby vytvořil koalici s SPD, tak v podstatě je považován za někoho, jako je Marin Lepénová, Salvini, Možná ale, Orbán, pane Janku, podívejte se... Toto na to, Andrej Babiš nikdy neudělal. Jasně, ale podívejte se na to, že si e, vzal do koalice, i když se tomu tak neříká komunisty, a všechny to nechává naprosto klidnými, i když komunisté byli prohlášeny za zločineckou organizaci. A nikomu to nevadí. Tak proč by nikomu mělo vadit SPD? Protože... E... Politický intelektuální establishment v západní Evropě je vychýlen dramaticky doleva. Bývalí komunisté jsou vnímáni jako v podstatě hodní hoši, kteří udělali chyby předseda odcházející komise Juncker nevidí problém v tom, že odhaluje sochu Karla Marxe navíc darovanou Čínou. Ne. To znamená, na bývalé komunisty, včetně Torestu z se dívají jako na trošku pomílené, urychlené, hodné socialisty. Ale pokud je někdo napravo od pravého středu, navíc ještě nedej bůh nacionalista, nebo dokonce e, příliš horlivý e, náboženského zaměření, tak ti jsou nepřijatelní. Takže Andrej Babiš ví, že Podpora jeho vlády komunisty mu neudělá problém v západní Evropě. Podpora jeho vlády, dokonce ani ne členství ve vládě, ale podpora jeho vlády panem Okamurou by mu způsobila Ožem, velké problémy. E, jenom e, takhle, v okamžiku, kdyby se stejně spustili ty mechanizmy s těmi audity hmm. a všechno, tak on by stejně už nebyl pokládán v rámci Evropy za slušného politika. A pak už to může být všechno jedno, ne? Kdyby se to spustilo, tak pak už by hrál Vabank, už by mu to mohlo být všechno jedno, ale teď je otázka, jestli se toto stane, protože zase zájmem lidí v západní Evropě je Udržet Českou republiku trošku více distancovanou od Polska a Maďarska. To znamená, nemyslím si, že na Andreje Babiše bude příliš velký tlak ze strany západních politiků. Jeho orientace byla vždycky dost pro západní, co se týká evropských otázek, ale například i Ameriky, když se na to podíváme. Šéf Občanského institutu Roman Joch byl u nás ve studiu Českého rozhlasu plus. Děkuji. Děkuji za pozvání. A od mikrofonu zdraví Barbora Techecí.